8. května 1945 skončila kapitulací Německa druhá světová válka. Do Kralup dorazila vojska Rudé armády o den později. Tak to vzpomínají na poslední dny války kralupští pamětníci. Ten konec dubna, už jsme jako všichni cítili, že se konec té druhé světové války blíží, jo, protože Němci už byli na kolenou takzvaně a spojenci jako drtivě ovládali už prostě prostor. To už sem proudili uprchlíci, jezdili s koňmi tam někde v Lobečku, prostě ten kůň, že ho museli, ne že on táh, ale ty lidi ho museli podpírat. Jo. Ke konci války už to teda přes den, teda cesta vlakem byla nebezpečná, protože lítali takzvaně ty hloubkaři, kteří ničili hlavně lokomotivy a tak, aby teda omezovali samozřejmě tu dopravu. Stalo se mi jednou, že někde mezi Roztokama a Žalovem nebo kde, jo, vlak zastavil, to bylo ve dne, že všichni museli vyskákat a ty hloukaři teda útočili na ty lokomotivy. No, takže přes den to bylo krajně nebezpečný, takže se jezdilo víceméně až večer, když byla tma, když už nelítali. No. Od Drážďan postupovala Rudá armáda, tak se vše obrátilo a kolem našeho domu to jezdilo vše směrem na Kladno. Tehdy už morálka těch jednotek byla velice špatná, protože zahazovali zbraně, třeba u našeho domu leželo velké množství pušek a to. A to byl jako konec té války. Bohužel se tam vyskytovalo několik jedinců třeba, že na ustupující kolonu střílel muž z revolveru, no přirozeně to mělo svoji odvetu, no a tak třeba když jela kolona, tak zase jeden občan šel a když viděl tu kolonu, začal utíkat. No přirozeně po něm střelili, takže ho střelili do ruky. Jo. Víceméně jsme byli na ten konec války trošičku připraveni, ano. Protože za celou válku jsme poslouchávali zahraniční rozhlas, Londýn, ano. Takže jsme byli částečně teda rámcově informováni, jak postupují spojenecké fronty. Že jo. Takže jsme toho 5. května věděli, že víceméně za pár dní teda jako bude konec. No. V noci na 9. už ty kolony byly pryč a kolem 9. hodiny se objevily tanky Rudé armády. No přirozeně byl jásot. Na ty jednotky se házely šeříky a různé květiny. Otec jako příběh říkal, tak Rudá armáda je tady, že? Tak jsme všichni vyběhli a víceméně jsme je teda jako přišli vítat. No. No ale byli jsme překvapení, protože jsme si mysleli, že přijeli Američani, ano. Jo, protože tam byly obrovský nákladní auta, takzvaný Studebakery, jo, a na těch kapotách byly signa americké armády. To byly vozy, které teda americká armáda teda jako válečnou bůjčku teda dávala Rudé armádě. Veškerá tíseň z nás padla. Za okupace si nikdo nemohl být jistý, že nebude zastřelen nebo podobně. To poslouchání toho zahraničního rozhlasu bylo velice nebezpečné, protože tam visela taková cedulička, že poslouchání zahraničního rozhlasu se trestá dlouholetou káznicí nebo smrtí. Když vás někdo udal nebo podobně měl na vás tek, tak to byly neskonalé potíže. Tady byly vytvořeny zajatecké tábory a tady na Sokoláku. Bylo to drsný. Tady se prováděly takový ty lidový soudy, že? A lidi, respektive ty z těch německých zajaců, když zjistili, že jsou to SSáci, ty SSáci měli tetovaný sigmo tadyhle takhle na rameni, že? Tak je slíkli, nebo tady, že? A když zjistili, že to je SSák, tak konec, poprava. Tady jsem viděl, jak ležel ten utlučený německý major
hlavu měl tady, takhle, tím směrem k zemi. Jo. Měl jen takové, jak oni měli ty šedomodrý, takové jako svetry a rajtky bez holínek. Jo. No, to mu ukradli, že jo, to se hodilo. No. Později jsem se dozvěděl, že tady bylo postříleno spousta zajatců. Jo, tam jak jsou teďka ty stromy a tak dál. Bohužel si tam spousta lidí jako léčilo svůj kádrovej posudek. No. Už po tom 45. roce, jo, tak to už si musel každý dávat moc dobře pozor, aby moc něco neřekl proti Sovětskému svazu a tak dále. To už nebylo, jak jako říkají, demokracie, nebo ne, to už nebylo ono.